můžu rozhodnout. Tady? Co je tady z té místnosti? To je ono. To je ono. Tam jsou. Ten zpátky. Já zde mluvím. To jsou takovýhle vlastní místnosti. Tam je to taky otevřený, tam máme ledničku. A tady je co? To je sklad. Světlo? Tam je zároveň. Jo, tady se dá osvítit, jo? Mm-hmm. Tady byli.